zahájit předpověď, kdo vyhraje první hru. Vyhraje první hru. Týman, LNG, máte na to 2 minuty, jenom 2 minuty, jo? Caitlyn. Jo, možná bych koukal na Drakose. Uvidíme. Caitlyn proti Gumayushimu. Renata, Rumble. Proč nehrajou Blitze do té Renaty nikdo na Worlds, oni to všichni permabanou. Zaya, Nico, Jax. Jarvan, Insta, Orianna, Rell, to se mi líbí. Orianna, Rell se mi líbí. Rell je OP. Rell je strašně na tom. Rell je strašně málo piknutá na Worlds, já jsem čekal, že to bude pikat mnohem víc, že ten champion mega OP. Kajsička. No, bylo to hodně, ale Kai'Sa je opravdu velká preference pro Galu. A teďka může vzít klidně Midlane. Azir, Scout Azir, joj. To je víc než dobrý. Tím byl proslulej tím Azirem, by the way. Když hráli oba Faker a Scout. Dál tím víc v každém draftu, nejenom jako counter, ale klidně i takhle na blind. I přesto, že máme všechny... Faker Orianna, Scout Azir. To bude zajímavé. Takhle se nám ty priority opravdu změnily. Aatrox, který naposledy prošel nějakými změnami, on byl buffnutý a byl pak jako brutálně silný. Pak Oriol zase trochu dal víc do roviny, ale už je to zkrátka. A bylo to Izhud. Izhud taky. Izhud byl taky Azrival trick. Ale Scout taky. Bude jako realisticky. V té době se hrála Azir Orianna furt. Nebo vždycky se hrála Azir Orianna na Worlds. Jako když se nehrál Azir Orianna na Worlds. prostě legit. On vždycky, ten Azir Orianna vždycky dostanou buffy před Worlds a pak se to hraje a pak je to OP. Já nevím, nějaký realťák prostě chce, aby prostě vždycky byl Azir Orianna korky matchup mid. Dobrých top lane routů máme hodně na světovým šampionátu. 369 nebo Bin jsou asi v tuhle chvíli ty největší zbývající jména. Jo, je to tak určitě. Když tady máme tak. Proč začíná tím mám málo blue side, coin toss, mám pocit, prohrávaj. Zika Hank, jinak samozřejmě Scouta Gala ti už si takhle... Ryzeho bych nerad viděl, nerad vidím, čampiona sama 5000 HP a dává ti one shot, to fakt jako nesnáším. Mane do botline a Pelios Rakan, který nám prošel dost daleko, tak to si tím nezahrají. Tak. Guma, to jsem zvědavý, a Feedback. Že by tam bylo málo Marksonu, tam těch pikuje pořád. No, co pikne? Co budeš snažit teda zvolit něco, co bude něco... Sená TK? Nebo návrat té seně, jak už jsme viděli předtím. Geria TK? To by bylo good. S Aatroxem je to good. Haku, díky za 5 měsíců. Děkuju pánové za podporu, děkuju za hype troš. Děkuji, že jste finishli i další úroveň hype trainu, pánové. Nice. Blitz install pick, by the way. Instalock. Not even a fucking blink. To se mi líbí taky. Haku ho, to byl tvůj support? Ano, byl no. Za train. Tak úroveň 2, boys. Či je snapě na coastream, nevím, ale já mám v plánu příští týden být na těch jeho streamech ve studiu, na všech. Velmi přijatelný. No a teďka co Keria, co tam Ivan najdou jako poslední pick, jako odpověď. Mohli by tam piknout klidně něco jiného než TK, ale bych vzal prostě TK. Senanila, nice, actually nice, OK. Keria Sena, nice. Tohle je dobrá linka jak svině, by the way. Tohle je dobrá linka jak svině. A je to i dobrý do Blitz Kai'Sa. A jestli si Ivan tady našli správný spot pro Neela, tak tohle může být... A není to jako insane do Blitze, ale je to OK. Máš takhle bonusový XP v té 2v2. A neskutečný damage, ten healing, co tam může přicházet, to je crazy. Ten je taky brutální a je to ještě potvořený. To bude crazy, no. Orianna, Nilla, Aatrox, Rell, bombo combo se Senou, to je dobrý komp. Ale Blitz tam furt může najít cenu a zabít cenu, no. Ale jako je to dobrý komp. Dobrá kompozice. A Gwen do Aatroxe, zajímavý.
No, těžko se mi to takhle dává dohromady, obě dvě ty kompozice právě díky té botlince, o které já nemám tolik znalostí. Konečně si někdo všiml, jak je Nila Soronka, moje říkám, že Nila půl roku říkám, že Nila je tak strašně broken, ale že ty prostě tě, oni to nehrajou. AD carry hráči prostě nechcou hrát něco, co je těžký jump, nebo co se hraje jinak než ostatní. Oni si raději zahrajou po 100 XT Kalistu, tak jak já. Jo, já jsem zvědavý, jak schopná bude Nila tankovat ty hooky, že jo, protože se na tato určitě nebude, jakmile hookneš senu. Tak to je minus, ale Nila má blok na auto taky, takže i když ty můžeš samozřejmě dostat ten CC lock na chvíli potom, tak Blitz má jenom ten rychlej knock, ale pak už můžeš vykástit ten takový Counter-Strike. Ty pičo, bůža. Jedou vám alerty, zvuky nebo ne? Máš Marksmana, když ono je jako docela těžký, Nile. Marksman, protože... Ne? Kamo, mě to potíž, víš, co je divný, protože mě to... ...postavou, týma nastupují. Do té série, která... Mě to jede skrz monitor, ty alerty, z nějakého důvodu. Tahle BO5 je úplně ta nejvíc očekávána, co máme v rámci playoffs. Jak to bylo, dejte vědět do chatu, komu fandíte? Ucha, to zkusím teď. A nebo jestli si chcete... Už. Dýnaza! Bůža donáty 201 korun českých. Ahoj Aleši, díky za tvojí tvorbu a nepřestávej na sobě makat. Dej díky, si na mě 10 kliků. 10 kliků, takhle po ránu. Za 2 kilča. Tak jo. Tak jo. A co se mi stalo? Ne, vole šmoulové. Ne, takže to je takhle trochu smolí. A nakonec je to invade pouze na ty raptory. Tarzan Oner nebude v tomhle pokračovat. Jenom se tak. Zabírá takhle jeden kemp a vrátí se do vlastní jungle, to je hodně zajímavý. Tam byl jeden bys. Ale jenom měsíc chodím do fitka a ty kliky jsou nějak easy. Takže teoreticky Oner si mohl říct, hele Tarzan B. 8-12. Whatever. Takže se do toho nebudu pouštět zbytečně. I Blitz Banet byl, už ne, tomu, jak říkám, už není. Tenhle skin je sračka, by the way, měli ho zakázat znova. Cena runy, co měla zase cena za runy? Co tam proběhl do řeky, Faker ještě jeden auto a tak. Je to pěkný tě vidět, Scout, ale jestli chceš být nejlepší, tak proti mě musíš vyhrát. Fleet? No, pohoda. Fleet se hraje na senu. A já jsem musel zmínit ještě ten setup s kometou, že jo? Protože to je velice atypický. A já jsem toho hrozný fanda, protože já když jsem si představil vždycky control mage matchupy... Kvůli čemu byl ban ten skin, je to špatně vidět to kvěčko. A vypadá to, že tě to ani netrefí a trefí tě to. A já... jako si stojím za tou kometou, kterou zvolil. Jo, já to respektuju. Hlavně když scout má ten Kong, který úplně nenastakuje takhle v těch krátkých tradech a tu runu má... Unkillable demon. No ten pohyb Honera zpátky do jungle svých soupeřů už bere tedy red buff nakonec. Pojďme, jste poslední naděje Koreje, musíte ty vole kurva vyhrát. A pak vás čeká JDG a proti JDG taky musíte vyhrát. Ale kámo, když oni vyhrajou proti JDG, tak v tom finále mají velkou šanci vyhrát. Velkou. Ten sám o sobě teda hodně chybí a to byla jednoznačně chyba, možná nervozita. Na straně Scoutu takhle z začátku. Scout vypadá jako člověk, který bude nervózní z toho, že hraje proti svému mástrovi. Nebo jako, víš co, že Padawan hraje proti tomu. Nebo je klidně před tou šestkou. Tak budu muset dotíkat, pokud má vojáka, tak by měl být v pohodě. Vojáka ale neměl, takže Honor nechtěl jít takhle daleko do toho flashe, bylo by to hodně líp. Zase na druhou stranu, tam Scout hrá ke svému junglerovi, takže Honor měl hodně velkou vzdálenost, kterou musel takhle ujít, než by našel ten gang. Než by našel svůj cíl a právě... Uhra, to sice jo, ale uhrát 3B a 5ky proti Číně za sebou není úplně easy. To plane tam, není, no. Zase Zeus dostává, ale to samozřejmě je dáno tým matchupem. To si LNG zvolili správně a dobře. Faker, já jsem to říkal kdysi, když jsem hrál proti Fakerovi. Tak on strašně dobře... On je člověk, který má ví, on si uvědomuje svoji reputaci, že se ho lidi bojí, nebo že ho respektují lidi. Jo.
tomhle matchupu konkrétně. A hrozně ji abuzuje. Výhradně. Ale on prostě třeba volkapne, on fake volkapne na tebe a ty se pak bojíš, že tam má junglera, i když ho tam nemá a podobné věci. Je to hrozně OP. Když máš prostě reputaci takovou, jako self-fulfilling prophecy a ty ho prostě abuzuješ. Chápete, co myslím? Na Gwen a na ten build se taky těším, jestli tam bude zase nějaká Rocket Belt Gwen, něco takového agresivního. Hrál jsem Pedi Fakerovi, no. Předtím hodně tradiční Riftmaker. Něco jako Caps? No, ne, no Trilly. Caps nemá takový velký respekt. Ale jako jo. Caps je prostě takovej cukrový taťka. Jak se jmenuje Breaking Bad česky? Scout se snaží backnout zoufale. Gwen je dobrá do toho, do Aatroxa, no. Dostal outra jednu tu a i tak teda hodně behind. Zeus level. Perníkový táta. Cukrový táta je sugary tačka. Level 6 i pro Ziku, takže je libo perníček. Zkoušet baitit. Ale nejspíš to nedopadne. Zapušuje, Zika to bude jen opětovat. Může freeze, no, já doufám, že mamka udělá perník a udělá takový ten měkký perník, takový ten dobrý vánoční měkký perník. Tarzan by to mohl vytrestat. Buď můj sugar taťka, sorry šefe. Nebudu. Aj, je dead, jo? A on dodžnul toto, ale je dead anyway. Nakonec přijde pro Ziku. Zeus zariskoval a vymstil se mu to. Opravdu byl v pozici, ve které byl potrestatelný, ale LNG to využili skvěle, že jo. Tam bylo nastavení vlny, kde Zika se jenom mírně vytáhl, stopl ty miniony. Nach, perník jedině tvrdej. Chce backoval o něco přijít, nebo to risknout, rozhodl se pro to druhé a ten risk v tuhle chvíli zisk úplně nebyl a Zeus přišel o svůj první život. T1, ale hned na druhé straně můžu odpovídat. Získal dva flashe, než umřel, to je fajn. Jo, tím, že to dodžnul ty třeba tu poslední ultimátku, ale... Jako stál tam Blitzcrank za rohem. Furt je to takový jako... tam vyčkával. Ořechová buchta je nejvíc pok, to nevím co je. Já mám rád ten... Krtkův dort. A pak mám takový... tvarohovej... taková tvarohová buchta, kde má čokoládu, prostě velkou vrstvu čokolády. Na jako tlustou, tvrdou, na vrchu. Míša Řez, ano, Míša Řez. Dare LP, děkuji za Prime, boys, vy s těma Primama se nějak nezdáte, vy jich máte jak sviň. Nemáte náhodou ještě někdo další Prime, podívejte se, jestli nemáte Primos. Medovník si dám prostě jenom kousíček, mega good, a pak jim to strašně přestane chutnat. Level 6 div, už jsou level 7 skoro, by the way. To je crazy. Ta Nila Sena je crazy z toho důvodu. Ty pičo, vole, kolik primů máme? Jebe vám. Ty kokot. Peterník díky za Primos. Nixmane díky za Primos. The Black díky za Primos. A Vume díky za Primos. 3 měsíce, díky. To je cool. A Lukiner díky za Prime. Díky. To je Primosů. Počkej tři dny. To je kurva. To jsou kurva gamesníci, pozor, hele. A ta Mila Sena je tak strašně broken, protože ty máš high level. To je kurva. Ok, nic moc ult. Sena ult, boom. Wow, fuck. Sena je hrozně OP. Global ult, co dává damage a štít, chápeš to? To je tak broken. To je tak broken. A prostě oni mají level 7 už, chápeš to? Oni jsou stejný level jak solo laneři. Ta botlane, jak broken to je? Ty vole, už je Prime, blázní Primovský. Lukinare, díky za 2 měsíce Prime. Spidey, díky za Prime. Spíči chlup, díky za 2 měsíce Primeu. Equivalent, díky za Prime. Defi Taste, díky za Prime. Pánu, vy jste se rozjeli s tou podporou, děkuju moc. Jak to, že má guma assist? Protože on jí healne třeba, víš?
To je, on jí třeba healne, nebo něčím, spelem, a nebo jí dá ten dodge a ono se to counte jako assist. Nemají vůbec damage, ten scout ult byla hovnu, ale kámo bot lane, Senna je level 7, chápeš to? Nila, dvojtivečko pro Senu, ano. Dostane XP z toho, je to OP. On dostal XP, global XP. Ice and Fire, díky za Prime, tady je někdo fanoušek Game of Thrones. Senna Nila, proč je to tak OP, hoši? To je neuvěřitelný, prostě mít stejný, skoro stejný level jako solo laneři. Za Senu. Senna je většinou třeba 4 levely down. Level 8 Guma Yoshi, by the way. Zeus je level 8. To je crazy. Ty vole, a 20 CSek plus 2 pláty pro Orianu. A to jsou ještě velký pláty, to není 125 goldů, to je 175, ty kokos. A ještě Heraldos pro něj, ty vole, ulala. Pome hoši, pome, tohle je mňamko. A počkej, ale ty to naintil scout, co? To co udělal? Jebe mu, a teďka to naintil Tarzan, hoši, jste normální. Bronzáci skurvení, vole. Je to Let's go! Ok, hoši, první gameska je doma. První gameska je doma. Oni panikáří z toho, že Faker je 30 CS up, giga Faker. Co se stalo? No jo. A Hexstringer a hnedka zabije Gwen. A to jak zabil Aatrox Gwen, když má jenom Hexstringer a ono má Ninja Tabby. A level 8 proti level 6. XD! Nila is balanced! Oni mají level 8, když Blitzcrank má level 6, chápeš to? A Blitz byl celou dobu, oni jenom 2 ve 2 lineou. A mají, nemají ani advantage a jsou 2 levely ahead na supportovi. Toxikarny, díky za Prime, děkuju. Tam tohle bylo bronz od Scouta a od Tarzana, to bylo disgusting. Tarzan, ty vole, Scout to naintil, tak já to naintím taky. No, tohle bylo extrémní, ty vole. To je horší jak můj jungle, Jarvan. To bych zahrál líp toho Jarvana. Vypadá už hodně nevyhratelně pro LNG, nerad to říká takhle na začátku. Ale to se sesypal. Ale tohle se Let's go! Faker, který má absolutně bestiální hru, to je jenom zničil scouta, o tom žádná dva draky. T1 mají také na své straně. Co, jak Rel one-shotne ty vrejty jedním spelem? To co je? Pro LNG najednou není vůbec ničím a na botu. Ten a tři pláty na botu. Na tu poslední rotaci. Dost dominuje a level 8, level 9. Enemy botlane level 7. Kamo, já chci hrát taky Nilu do piči, Nila Senna. Já chci, aby duo Q, aby dali povolili duo Q. Já bych hrál s Kamilem duo Q. A prostě duo Q je zakázaný v HLu do piči, vole. To je hodně slušný. A do toho Faker teda nehraje Wurfosa a korunku, to mi úplně vypadlo, že korunka tam má taky Kindle Jam. Prosím, nevěš vypnout aspoň na tuto sériu zvuk při subscribe, bylo by to možné, hrozně otravné to je. A i do toho Blitze to hraje, kde bys tě náhodou. Načapal grab, teďka Zika, musí dávat pozor. Teď jsem se držel, abych nebyl checkout. Kapu jde do tradu, Zeus se to snaží nabejtit, ale... Můžu to stlumit na trošičku, je to dost nahlas. Nebo zvládá zůstat v bezpečné pozici. Hodně trpělivý s tím gankem. Zase na druhou stranu Zika se dost možná sám teďka bojí Zeus, vzhledem k tomu, jak dopadla ta poslední výměna. Málem jsem tam hodil na Čekyho, ty vole, ty po mně máš požadavky, když tady nemáš ani suba. Ale vydržel jsem to. Se zatím nikde neví. Ale teda T1 zatím brutálně ničí svoje soupeře, i přesto, že killu nepadla nějak velká hromada, i přesto, že... Nebo jak on to říká? On to nějak říká. Na botu, na já si to přesně nepamatuju. Nevydržel, ale vydržel jsem to chvilku, 10 vteřin. Máme tady nový emote, včera jsem přijal nový emote, jmenuje se Agržit. Od mého kolegy.
absolutní lane phase dominance. Takže tady ještě ti dva drejci k tomu. Jakoby byly ty samotný playte málo. Z mého streamerského kolegy Agrelea. Agraeluse. Úplně anti-blitz crank build. Agrelis, ano. Benchies. Jo. Jste Verdant Barrier, co má jako druhou. A takhle i pro Henka bude těžký najít to využití, protože koho budeš hukovat, takový je tam možná ten trochu víc zkušej, trok s Duskbladem. Jedno se musí nechat, to je, kámo, to jsou emoty. Popularitě Gordrinkru teďka, ale tady si myslím, že ten Duskblade dává smysl, protože LNG mají docela zkušej komp. A jo, ale jestli to je moc nahlas ty alerty, jak je můžu slumit, takže třeba o 30% slumit. Level 10. Level 10, jebetí. Nila, já jsem z toho na tiltu, jak OP to je ten čám. Já jsem to slumil o 30% teďka ty alerty. Kámo, ale já jsem na tiltu z toho, jak Nila je broken. Prostě oni jsou level 10 a 9 a enemy botlane je level 9 a 7. Nila ti dává prostě extra XP za každý lázit těm lidem okolo. Ona když lází to tím kvéčkem, tak dostává XP skoro jako solo laner. I když seš ve dvou tam. Už máš bonus XP. Tady dobrý cross map od LNG, tohle je pěkný, to je mega pěkný. Tady jsem jako čekal celkem, oni to budou defendit, aby nedostali ten shutdown. T1. Musí si dát bacha. Srebá 50 celů staků. Jak to teďka LNG tým fightit, protože jako můžeš... Není to moc, ta Senna nemá moc staků, ona nemůže moc hrát agresivně proti Blitzovi, jinak potom dostane hook a umře a je to GG. Takže ono proti tomu musí hrát safe. Gala jezdí ten build, co já mám rád. Za Kaisu. Level 11 a level 10. Blitz je level 7. Extrém. Příští draft se na Nila ban? Ne, oni zabanou Senu. Senu 4-5 musí banovat proti T1. Protože oni můžou hrát cokoliv se Senou. Připravují toho Drakea. Se tady utečil Sinfran solo pointem. Tak to by se dalo zavírali ty cestičky pro LNG zpátky do hry. Jako LNG potřebují získat nějakým zázrakem. Tohle kvalita her na World je nízká oproti Lonsku. Počkej si na LPL. Jako když si počkáš na ty čtvrtfinále a finále, tak ta kvalita bude mega dobrá. Jako LPL je teďka mega najetý. Mega najetý region. Obrovská potenciální výhoda pro LNG by bylo získat teď nějaký ty objektiv bald do 100% a Zika se o ně snaží tím, že by prvně zabil Zeuse. Slušný Olin, ale popne tam ten Hex. Ten Hex Trinker je kámo mega annoying, vtf. Takže ten burst není zas tak velký, ale Zeus nebude riskovat. Je tam ještě TP do top line, tohle odpověď to LNG, úplně pustit Drakea. A aspoň sebrat teda tu jednu TP. A jo, semifinále to je, pravda. Kdyby vzal Zeuse, tak to bude ještě trochu hezčí a to se ani nedaří. Tak kde mají Heralda? Kde dali Heralda? Oni nedali Heralda, oni dávají raději třetího draka. Ten cross map tam musí dělat prostě, musí. Ale čekal jsem, že dají Heralda a ne draka. Vem hnedka kolímky, bum. Třetí Infernal Soula. Tady ti draci jsou tak strašně OP, já jsem rád, že to nerfnuli ty draky. Ono je to furt OP ty draci, ale ty vole, ne tak jak to bylo. Jako ty draci, co byly OP na tomhle v patchu, to bylo šílený. Blitzkrieg, díky za Prime. Blitzkrieg. Silná stránka téhle sestavy. T1, Faker dokončuje switch, Banshee's Veil. Mají Heralda, já vím, ale jsem myslel, že dají Heralda na tier 2 a pak půjdou na draka. A Hank nemá moc jak se tu loadu projevit. A pro LNG hlavně už jenom tenhle trade, to je topové věž za toho Drakea, ještě teda za tu midlane a botlane tier 1. Machec, chceš tenhle ten emo? To byl fakt asi to nejlepší, co si mohl LNG dovolit v té pozici, ale pokud je tohle to nejlepší, k čemu se můžeš dostat, což je jako tradit jednu věž za dvě, a samozřejmě dobře, ty věže LNG byly low, takže ono by nejspíš eventuálně padly, ale... Takže hra oblice, však je to useless, není. Bounty, oponenti dvě a mají ještě infernal soul point.
Level 12 a level 11 Gumayushi. Ty koko, level 11, level 12, to je extrémek. A ta byla v rámci zhruba těch tanečků okolo toho draka. Blitz je level 8. Senna je stejný level jak enemy AD carry kvůli Nila. Nila je dva levely ahead na junglerovi. Jestli pro tebe lepší fightit tu soul pointu a nebo až tu soulu. Tohle je škoda, že toho Heralda dávají tak brzo. Protože ztratil HP teďka zbytečně. Ale on jim asi timoval out. 1-4, boom. Pěkný charge, eventuálně ta trojka kvůli tomu teďka spadne a umře. Ty scout hodně choukuje proti tomu fakerovi, no. Ten benchy skvěle doplnil tu crownu, protože jednou dobu ta interakce nefungovala. Pánové, pokud nemáte 7TV a jste Twitch enjoyeri, koukáte hodně na Twitch, tak doporučuji stáhnout 7TV addon na Chrome, na prohlížeč. Zlepší vám to o dost zážitek sledování streamu, protože se tady pak objevují emoty, které vy nevidíte. Jo. Například. Nějaký situace, kdy to přijde vhod, jsou tam ty klíčové spely. Tank to zkouší na Onera, ale grab neprochází. Sedmička a TV, 7TV. Link, kamo, jestli si nedokážeš stáhnout 7TV MO, tak seš subhuman. Sorry. Ty bonusový XP, co Nila takhle získává na své botlane jako celé, který má level 11,5. Better TV se už nepoužívá, používá ale málo, hodně málo. To ještě vezmeme s tím, že Guma už má polku nad Galou, tak... Ta výhoda na botu se opravdu vytvořila hodně velká, vlastně to můžeme takhle zkontrolovat po celé mapě. Jestli ty výhody někde... Jak je význam choku, že underperformuješ? Kurva, vole, češtin zase úřaduje. Prostě ty máš nějakou úroveň, na jaký hraješ, a když jde na tebe tréma a nervozita, tak pod tu úroveň, když jdeš kvůli nervozitě a trémě, tak je to choukování. Jak něco vymyslet? Jak využít Henka, jak využít toho Blitzcranka, můžou to udělat na je tu hodně Normanů, to je vždycky, no, je tady hodně lidí, tak jsou tu Normíci, ale, ahoj Normíci, ani zase nebudou vědět, co já dělám za emotes, protože nemají 7TV, GG. Kam teďka budeš grabovat, tam se to čte trochu hůř, ty samozřejmě jako, nový, vidíš samozřejmě ten Priz, že jo, kde se schová ten hráč, ale pořád vyberám se tomu Moonspeedu. Jo. Tak tady pro Enga najít opravdu to uplasnění je hrozně těžké. Ještě Zeus, Edge of Night, proč ne, další anti-hook. A teďka může jí hooknout teda maximálně. To je tvůj víceméně takhle... A potom tady vpravo dole je takový tlačítko, sleduj, tady je tlačítko follow a zapnout oznámení. Takže ty si dáš zapnout follow a pak zapnout oznámení a pak ti chodí na oznámení na Twitch mobil, na mobil ti chodí oznámení, že já streamuju. To je jediná smutnější věc, kterou si takhle na support pozici pamatuju. Ale Hank teda dostal takhle bamboozle už v draftu. Je to výběrný od T1. Zároveň, když jo, my jsme neviděli moc kamerou na botline, tak tam T1 jenom měli permapush a Hank neměl tam moc... Zapnout hitpoint oznámení. Ne hitpoint, moje oznámení, kurva oči! Druhá drobnost pro LNG důležitější je ale ten Drake. Teorek tam rezervace 20 teřin, T1 teďka nemají vizi. Čtvrtý drak, oni mají vision advantage. Pozor, tady možná bude něco. Oner to musí face checknout, ale nesmí umřít instantně a bloknout hook. Dobře, dívej, jak blokuje. Dívej, jak všichni stojí zdeť Aurel. Vidíš to? Aurel chodí dopředu, aby blokla ten hook. Ty vole, pět dušíček se z Pavlo Kerryovi, děláš si prdel. 80 duší má zrovna, teď má extra range na fight. Pozor, tohle je pěkný fight, pokud vyjde. On to stylnul, Onere, ty vole, ty hovado, a Nila jaký, oh můj bože, a Gumayushi engage. Oh můj bože, a end on the hook. Kámo, on je level 9 a Nila je level 14. Já potřebuji hrát duo queue, já potřebuji, aby enabnuli duo queue a abych hrál se na Nila s někým.
vypadá jako první tým ze své ligy proti poslednímu T1 demo. Ale víš, co je problém? LNG hrajou safe a pomalou hru. Nedělají to jako LPL style, že permafightí všechno a dělají to volatile, a.k.a. používají flashe na fighty a všecko. A to strašně vyhovuje T1 tyhle hry. T1 tenhle styl prostě vymysleli, tenhle makro styl. Takže hraješ pomalu a hraješ makro. Flash na tu dvojici carryček a stáhne. Ten moment, ten fight blower, jak mu máš udělat tenhle play a to je fantasticky zahrána míla. Hooking me? You're hooking me? Bam! A pak má, co mu dá, on má 1000 HP kvéčkem, ten Aatrox. Je to tak, je to tak. To je fakt. Tuhle hru a T1 naprosto zdemolovali. 3000 šíny. Level 9 Blitzcrank proti level 13 Keria. Nila je balanced. Ty buffy, co mají T1. Kámo, jak balance je Nila? Takhle brzo. Véře. Asi k tomu ledrově ani. Já jsem z toho prostě, já to nezvládám, jak broken to je. Fight moc nedostal, a když už tady byla první pořádná velká PDV 5, tak LNG byly úplně bez šance. Extrém. Ten champ abuse je prostě letality item. Scout nemá dobrou hru. A teďka dostane. A ještě k tomu má vole exp advantage. Hraje Nila ty věže, jo. Ten stejný level jak enemy soloneři. Takže to je rychlovka. Cursor page. Lol. Kam oni ale neměli nikdy nerfat ty botlane exp, to je hrozně cringe, jak to nerfli. Stejně v kompetitivu prostě si lidi najdou způsob, jak to jako abusenout, i když je to nerfnutý. Aby AD carry mělo high level, a.k.a. prostě Aatroxing, boom, XD. Dorazili LNG, to flipli, nepadli bez boje. A vypadalo to samozřejmě zoupal, z téhle pozici toho moc jiného nezbývá. You seem to not understand. I am not locked in here with you! You are locked in here with me! Velikánské rychlosti a neskutečně jednostranně vítězí v první mapě a dostají do vedení. A já tam respektuju. Prostě Rošarmin, kámo, Rošarmin je úplně insane. Kdo nepochopil to, co jsem říkal? Rizler, proč to vypadá jako XQC na potom, co 2 roky chodil do gymu? Oriana zabanovaná ze strany T1. A dal si testáček. Protože je. Jo. Rumble Jarvan Azir. Oni zabanovali Orianu kvůli tomu. Niko Zaya, Maokai first pick. LNG Maokai Jay z kompozice. Zase Rel, paráda. Si myslím, že Rel je mega OP. Nevím, proč to nepíkuje každej. Tady je ten tweet, Karzio, I'm sorry, I hope you don't mind me taking your spot, maybe you can join Pile Alliance. To je Karzi classic troll. To, co se jim dařilo minulou hru, tak chtějí zopakovat. LNG spíš budou měnit, to je jasný. Otázku jenom zůstává, jestli... Aatrox takhle zase, wow, ok. Takže má Kai Jace a co vemou k tomu? Kai'Sa a vemou Kai'Sa poke build, to by bylo good. AP build Kai'Sičky. Takhle na Bryant. Maka Jace v jednu chvíli opravdu extra ultra populární. Se můžeme podívat na ten tweet potom. Kai'Sa si myslím, že by do toho seděla, to by byla zase ta trojce trošku zaostalá, řekněme, tenhle moment, ale pořád určitě má svoji value. Tak, jeden rychlej permaban tady vidím. Jeden rychlej. Kamedlenci se dominují tí kontrol mágové, ale Jace tam pořád patří, hlavně když má nějakýho toho AP junglera k sobě. A znovu tak ven do Aatroxe pro Ziku, jak to mi to moc! Jako Fortis do Saturnine solo kill, moc! Even z Linky za Gwen, což by se pro Gwen takhle v izolaci dalo považovat. Tak, Silas. Úspěch, oni jdou Gwen zase. Prečo Gwen? Silas do Maka je mega good, no. Ale do Jace je to takový, jako Jace bude mít push, ale dá se to hrát. Musí gankovat mid. Několikrát na tomhle šampionovi a šampion, který ukáže obracet, vyhrávat hry.
Ahojky, jsem na YouTube koukal na video Snappy a Charmy, pokud je štěstí a škoda, že to nakonec uteklo vítězství, ale bylo to super video. Jinak už se těším na MS. To mi dává velký smysl. MS? Minecraft Speedrun? Nebo co je MS? Let him cook? Let him cook, koukala, ježiš. Měl ten Cinnabon, že jo? Protože ta Cinna uvolňuje tyhle kombinace. Pořád je tam respekt na tu dvojici botlane šampionů, jako z toho prvního draftu. A no. Až té druhé ban fázi. No jako týman tam klidně můžou plácnout cenu a zase last picknout. Kaisa Nautilus, Caitlyn Ranta, ok. Mistrovství světa. Jo, takhle. Jako přemýšlím. Sasky, vy jste říkali, že chcete vidět drafty, vy gambleři, kdo vyhraje druhou mapu. Něco jiného. Ivan LNG, máte na to dvě minuty. Je to první Varus? Ne, není, je to druhý. Gambláčci. Varus? Hodně, hodně zajímavý. Varus, to bych spíš čekal pro LNG, Varuse. Je to jeden z těch piků, když se takhle nad tím zamýšlím. V rámci té větší klasiky Achilleos. Aška, kterou takhle mám. Varus je dobrý do Afrika, ale. Papa LNG a Gumayush je Achilleos, teda Varus. Proto ten Varus možná není ještě tak překvapivý. Keď si ostříháš baglažán na hlavě, možná něco ukukčíš. Hoget, počúvaj ty bagaňa, vole. Já ti střelím bagaňu na hlavu, potom co si vemu velo a budeš, vole, na vesmíru, jakou dostaneš pecku. Mě to tak nabůstí, protože to budu mít poprvé, vole, že budu mít sílu jak Zeus. Nikdy nevíš, že on vždycky může přijít a je to opravdu Aška. Ty pičo, fuj, fuj, a ješ Varus. Tohle je disgusting. Tohle je nejvíc level 1, 2, 3 botlane abuse. To rozhodně tahle dvojice může dokázat. Ash je dobrý, ale mají dobrý engage zase. Bude dost trpět na ten range. Ash engage proti Malkovi je good. Rakan, no do levelu 6 ten engage není moc extra, kolikrát se na to Grand Entrance ani nedostaneš. Tady to bude hodně těžký pro Galu s Hengem. A takže objímače věže máme, určitě tady zlovený. Dám takovou baganiu. Normálně jedné z linek. To tam asi to bude podobně jako minulé a midlane. To se teprve uvidí, ale ta kombinace... Hraju double AD, no, to ty vole, to... Znovu to, co týmu, nevím. A v čem se odlišují od ostatních týmů, které tady máme na světovým... Akou klávesnicu odpručáš na loku, takou, jaká funguje. Tak, aby ti fungoval Q, V, E, R, D, F. Ideálně ještě ty vole... 1, 2, 3 active spely. Na itemy. Tak jak se to usnadňuje, když máš prostě tu pushující botlane, že jo? Najednou máš přístup k Drakeu, můžeš rotovat po mapě a opravdu... Tabulátor nepotřebuješ, aspoň neuvidíš tvůj 0-10 top lane tým. Je potřeba to výhodu získat, protože taková... F-keys taky nepotřebuješ, neuvidíš, jak tvůj tým intuje. To je všecko useless. Jiným supportem, jako třeba ten Rakan, tak Rakan prostě tu hodnotu bude pak mít. Ale Enter a K, Y, S. A i toho, jak garantovat... To už potřebuješ. Může být, takže je potřeba tu Ašku využít naplno. Ale zase, pokud to nějaké botlance svěřit, tak je to zrovna T1 botlane. Double Hail of Blades. Nic si... No, Kopky jsem si říkal, že jako, jak jako nejsiš tady na T1, co si jako dovoluješ, největší T1 fanoušek a nekouká. I když Riot udělal toho hodně, aby Ashka se nehrála na supportově, dostala právě buffy specificky na marksman pozici. A ne na supportově. Co se stane, když... T1 se pořád hrál to svoje, Hank bude ještě chycený na level 1. OK. Tým Bčkem. A tady by měl být v klidu, T1 jdou ještě s healem, ale myslím si, že to nebude stačit. OK, heal spálený, ale... Nahánění Henga neúspěšný. Si koukal na Pedra, co dělá Pedro? Potenciální pro LNG nenastala takhle brzy. Co dělal v pauzíčce? Na botlane toho prostoru bude opravdu hodně. Sleduj i Galu začátek. Bota a 4 poťáky. Tak, T1 double AD kompozice, zajímavá. To se hrálo dřív a bylo to OP, pak to nerfli hodně. Uvidíme. Farming simulátor hraje, no to si snad děláš prdel. Scout by to teďka mohl být příjemnější. Pedro, Minecraft YouTuber. My žijeme v jiné bublině, v oba dva. To může fakerovat na midlane, tak pořád Scout, to musí být opatrnej. Zase, jako máš vádu v tom čtením Kaři, ale Karia hraje na ten velký range. Důležitý je mít perfektní spacing, držet si ten odstup od svých oponentů. Karia na supportově je jeho škoda.
to výherní 2-2. A Scout Jace, aj. Proti takovéhle kombinaci. Aj, to bude nepříjemné. Double Hail of Blades, XD. Ty první levely. XD. Pro LNG jediný, kdo do toho může promluvit, je Tarzan. Třeba s nějakým gangem nebo tvojím, to by se ale T1 měli hlídat. Právě, to je hrozně těžký tam. Je to až příliš okatý, že se tohle může stát a mám teda velký strach o Galu a Hanga, protože teď jsme viděli, že... Tomáš za chvíli přijede z party, tak může přijít na stream, OK? Já mu říkám OK, tak pojď koukat T1. Hra není slyšet. A co s tím mám jako dělat? Mám si strčit prostě do zadku, vole, a vyslat signál hitpointu, aby dali hru víc na hlas, když koukám na hitpoint stream, nebo jako co? Je teda dost, jak to říct, no, hororovej pro LG, ale zatím žijou. Jako, kurva, kde žijem? Severum, který nějaký životy přeci jenom Galovi vrátil, ale Gala bude stát celou laning fázi pod svojí věží a doufat, že vyfarmí co nejvíce minion. Takhle mám ještě ten průlet, jak jsou na tom lenky. A mně se hodně líbil ten Pathing of Tarzan. Průlet. Jeden camp ve své topside, věděl, že víc by ale já jsou nahlas jak hajzlo, vole. Situace. Že bude tu hru stejně nebudeš slyšet, jako jediný co se stane je, že budeš slyšet víc, je, což můžu udělat, ale ta hra není prostě slyšet, moc chápeš, oni to mají, oni tu hru mají strašně potichu. LNG to tentokrát zvládl, T1 teda pořád vyvíjí velký tlak, na tu midlane, ale už to nebylo zadarmo. Hodně huge. Na tuhle hru budu kochat na anglicky. Tady budeme slyšet diváky, je to větší hype a ty castři to hype víc hypou. We'll see if Ono wants to contest here. Zika does have early prio towards the top side, so this does deny the double scuttle, and that's a big win for LNG. Allows Tarzan to actually maintain some parity when it comes to farm. And I think that's the cost of the attempted gank, right? Because he could have just stayed and taken that scuttle on the spawn, but instead he doesn't lag. Ty jejich mikráky zní tak strašně líp. Now is hoping that, hey, our Raptors up can actually invade for this. He goes and looks, but Raptors are not there. A nějak vám to nefunguje, ten Ash Varus, jako máte stejný CS. Ty boty od toho Aphelios se mi mega líbí. 4 potky a movement speed boty. Watch out, Zayas, because this is the one place that Tarzan could look for a gank right now. If he's up by my Krugs, he could be looking for a gank in behind. Tu zeleninu viděl ten Faker, že to tam hodil. Takže to tam hnedka pingnul. Líbí se mě to, že mají tu botu na tom Afíkovi. To mu hodně pomůže, protože má hodně potek na to, aby jako měl full HP furt. Ten Silas pick, ty vole, jako jednak je to nebezpečný a jednak to, co se stalo level 1, je fakt nebezpečný. Ale hoši, nevím, jako dajovat Silasa, uvidíme. A hrál to hrozně pěkně Faker. A ještě se healne. A on misnul to kvéčko. A kdyby tam trefil kvéčko, tak kill za kill. Ale stepoval back, no. Teď se tam tak bojí ten owner, však hello, ownere. Čeho se bojíš? To byl Malkai nebo co? Však ho nemůžu zabít jedna ve dva. Kdo scaluje líp? Left side. And T1 know they have full prior on this dragon here, so they're gonna be able to start this up. There's no way Jace can join. Really important that the gank works out though there, because Tarzan was like level 3 when that started off. And if that play doesn't end up working out, they fall behind very much now. Ano, je to tak. Tým, který prohraje každou hru v kompetitivu, si vyhrává, vybírá stranu. Tady to zahrál fakt pěkně, že kancelnul to dvojitý Včko toho Malka tím dashem. A tady, kámo, tady to, kdyby on tam trefil to kvečko, on chtěl trefit kvečko a vytradovat kill za kill. A pro něj by to bylo mega good, pro toho Fakera. Mega good. Ale posral to. Šel pro high risk, high reward situaci. Strana ze startu se vybírá podle cointosu, anebo podle toho, kdo má větší higher seed.
these range supports here is that it's so easy to farm gold compared to a relic shield. You get so much more gold. Správně by měl prvně dvojitý Včko od Ash a pak by mělo přijít Varus Včko. Teďka ta linka je v pozici, kdy ano, máme 10 CS lead, tím, že jsme měli double AD kompozici, ale jsme v piči, protože od levelu 6 začne být hodně. Teďka už můžou umřít. Neposral to, by nešlo trefit. Mohl prediknout, kam mohl to úplně v pohodě trefit. Co zas meleš? Ten cápek má jenom jednu escape option, jinak je dead na turret. On musí běžet odsaď z té turety navrch. Stačilo, aby to dal tady sem. Tady sem, kde mám myš, to kvéčko a vždycky ho trefí. A pokud ho netrefí, tak Jace dostane druhý tower hit a umře tak jako tak. Sorry, když nevíš, co říkáš, tak nemluv. Promiň, omlouvám se, to bylo neprofesionální a bylo to moc edgy. Ale prostě 100% to byl kill. Yeah, I agree. You have to really stay ahead because as much as you can kind of really deal a lot of punishment to these bottom lanes, all of a sudden Rakan hits 6 and the jungler shows up and you get flashed on and you're both dead. Well, there goes your lead, right? So you do have to pay respect. Můžete se dál ptát, když to nechápete, já vám to vysvětlím, jak to funguje. So it's going to be at least one more play going T1's way. It's going to be not only pushing Hong back and almost killing him. Já jsem se snažil jsem se na Čekyho být cringe lord. Ale nějak mi to nevyšlo. Nesfarmil jsem ty XDčka v chatu. But Ona didn't know that they didn't know, so he has to back off because Zika's making his way over. In the game of poker. Proč Faker ještě nemá 30-0, když je to GOAT? Protože hraje proti svému, protože je to Obi-Wan a enemy je Anakin. LNG scout je jeho padawan. 83 CS to 69 now is Aatrox, you know, gonna catch a couple here under the tower. No, vyplatí se z buff do rany začínat s Kalem nebo Longswordem. Vyplatí, ale víš, co musíš udělat? Ty musíš koupit Longsword 3 potky a pak, jak máš 450 goldů, tak ty 3 potky použít na to, abys měl Prajo v lince a pušnou. A potom na 450 goldech resetnout a koupit do ran. Takhle se to teď dělá. Ale já normálně jedu do ran skoro vždycky, jo. Já prostě i když bych měl jít Longsword, tak jsem koky a myslím si, jsem prostě koky a píknu si do Ransblade a neřeším. Ale měl bys jako. Ten freeze mluví chytře, jak kdyby tuhle hru někdy hrál profesionálně. But it is going to be Gala basing, so LNG looking like they're going to bail out of this and just head him down towards bot because the DRX Ash toto. It's a big wave that's actually crashing and even with Gala leaving, I think he's going to be too late unfortunately to get most of that. That wave's likely going to bounce, so T1's kind of going to win out on both sides, I think. T1 doesn't know. Kerry si šel pro level 6, ano, to dělá velice často. Mám pocit, že to udělal Kaelin prvně a pak Kerry to spopularizoval. So we do now start see the pings go down on the bot side turret as well. Gala I think was also sitting on white, so should be able to actually get a big counter punch here. Proč bys nezačal Doran a pak koupil Longsword, že ty na první tři levy potřeš tři potky proti double range pozici. Ty když budeš hrát proti Ash Varus na bot lane a koupíš si Doran's Blade s jednou potkou, tak jsi prohrál lane fázi. Ty potřeš minimálně tři potky na to, abys mohl mít CSka. But it's going to be potentially about this counterpunch around bot lane. If you look at where the Rakan and the Maokai are, they are here waiting to catch. Tak, Krasmok na ten Herald, tak uvidíme. A fiktiv turety bere šíleně, dva pláty, to je huge, to je worf pro... Ajajajajajaj, TPčko. Ajajajaj, Arrowe. Cleanse down. A fik ty turety jako fakt, teďka veme ult a za ulti a on naintil všechno, tak to by si měl nechat, netrefil nic, ale tohle je mega dobré pro T1, mají Heralda, mají Draka, mají z toho sam spely. And it's going to be second Drake going over to jo, Gala to ještě, normálně Gala to šel 5 head move, kdy on dokonce koupil boty a 4 potky proti té double AD kompozici. A ty boty jsou ještě lepší než Longsword, protože máš movement speed na to, aby si jako kdyby nedostával tolik pouku a tak.
And this side lane has just been mostly kind of left alone. Zika and Zeus have been battling back and forth. It's basically dead even. A couple CS to separate the two. And we'll have to see, you know, who's going to be able to get that side lane advantage. If Zika... Step forward. The combo coming through. The abduction of the kitty cats once again forcing out the flash. The snare will connect. But there is no follow-up there. Instead, the Herald immediately going to get dropped. T1 now looking to grab two plates here. Oj, pozor. Ale má Kai to hrozně za to. Oho, a on to po... Ty... Oši, okej, okej. T1 is back! Great dive from T1 owner, no hesitation. Even with Tarzan, I think, handling that very well. Trying to block out Faker, keep him from following up. Faker still had the flash, so he flashes in, finishes the kill, gets out, and they get the play. Aj, aj, TP. A dobrý flash od Rakana, wow. Guma, tohle mohl flashnout ten Rakan dvojtivéčko a přežít, honestly. Ale... Je to úplně whatever, And you can see how many summoners that actually cost T1. Guma went with the early cleanse, but Kyria used both his summoners as well in that retreat, so they're gonna be vulnerable. A ten Maokai to bloknul, vidíš, jak bloknul ten. Peeling Faker off as best he can. Chainos. Blocks the absconded duck, but then Faker just flashes in. He's got multiple of those passive autos stored up. Není to worth flashovat, když by přežil, tak by to bylo mega worth tam flashnout na botu. A mě, ano, to vypadalo, když jsem se na to díval, že by přežil. Protože Gwen možná by nepřežil. Tam záleží, kdyby přežil nebo ne. Ten judgment call na to, jestli přežije nebo ne. Když by přežil, tak tím vyhraje hru v podstatě. Cloud Drake isn't the type of Drake where I think this, if this was an infernal like last game, ten Zeus by měl tepet víc, ne, on se postaví god, teda ten Hextrin, který nemůže umřít a vyhraje 1v1 proti té Gwen. Jen tak Gwen může jako... So much of it is going to be about the early poke, you know, how much poke can Guma get down? You know, Gala is really behind the curve, so if he's actually getting poked down, getting chipped out, it's going to be difficult for him because he's so far away from being able to get towards something like a BT to be able to answer this. You know, your economy has been pushed way back. Of course, that kill he gets on the bot side does help him, but it'll be really heavily down to execution. And T1 have great engage as well. That's smirknul. With the stolen ult from Faker, but the carrier ultimates. Ash arrow narrowly dodged away from there. Calm, cool, collected, wrong. I'm going to clear out this wave, and I think it's an excellent call out that this is such a tricky position for LNG to find themselves in. Need to hold on to something. Ne, honestly, Karia na supportově, jak jsem říkal, že je jeho škoda, tak to není škoda. Support je OP. He's trading a little bit, trading blow for blow, matching in some circumstances, while T1 still grabbing more plates, still holding on to. Ale třeba takový mid laner by byl taky hodně dobrý s těma jeho mechanikama, no. What is really important though is for LNG to try and hold on. Tomáš říká, že dojde, no, na stream za chvíli. Ring of turrets remains standing. T1 can't really fully take control, especially once Kyria finishes his umbral. If you start dropping turrets, and I think the second Herald actually gonna proč svapují na mid ještě dřív, než dali bot tu retu, protože ztratili jsem nespali. Tohle je actually mega smart od T1. Je to tohle mega dobrý dotaz, by the way. A oni by umřeli na bot lane. Proti jungle ganku nebo něco, že nemají Ash, sami nespali. Jo, to je jedna věc a druhá věc je 14. minuta, kdy už nejsou pláty a ten risk bait na botu není pro ně tak worth. Proč Aatrox postaví Dust Blade? Protože pak je nesmrtelný, když one shotne někoho v jednom fightu. Ono se to nezdá, no kde je Pepa, vole? Kde je Pepa, kurva? Druhej největší T1 fanoušek a Pepa tady není, tak to jako ne, hoši. Ej, ten item je tak strašně broken, ten Dust Blade, že to je i tank item. To není jenom one shot item, to je tank item. Že on ti one shotne třeba Rakana ve fightu, Aatrox, a pak je nesmrtelný. Have drafted in a way that stops him from being relevant for so much of the early game. Se divím, že toho Aatrox se prostě pikou 1-2 a oni nejlepší, co do toho piknou, Mike Gwen. And it's been one of the big reasons why we saw BLG, for example, be really successful, why Weibo was able to get such big leads. Kouká, to je třetí největší fanoušek T1. Tarzan.
comes through with the twisted advance. Zeus getting lower and lower. We're going to try to burn through Hextrigger. Is it going to be enough flash out? Pozor. Varus ultimátka. Silas TPčko. Aatrox jde zpátky in. Dobrý, OK, dobře Faker zahrál. Ještě mám Makai ult, kdyby náhodou. OK. Nic se nestalo. V tomhle jsou crazy, by the way, titi. Hi, hráč. Ujojoj. Má flash. Tomto jsou crazy ti high elo hráči, nebo všeobecně ne high elo hráči, high tier of League of Legends. Oni prostě ví, kdy disengagenout, kdy, ne, aby neumřeli. A pak jsou ty fighty v situaci, kdy prostě nikdo neumře. Tevinderes, díky za 3 měsíce, pane, díky za Prime. Tak co, boys, někdo další Primos? Nemáte náhodou Prime? Minule, když jsem se zepsal, tak jsem dostal 20 Primů. Tady můžete kouknout, jestli máte Prime. Dejte mi Prime, jak říká Zezák. Grump G, dejte mi ten Prime. Pozor. No jo, a už se to sype, už to cinká ty Primoše. No, vy na ty Prime nějak zapomínáte, boys. Nějak na ty Primoše zapomínáte. Čo tolik Primošů, tak to je cínkačka. Tak Illy Margarita, díky za Prime. Solvi, díky za Prime. Já si přijdu jak americký streamer v době, kdy Prime byla nejvíc meta a všichni měli Prime kvůli Amazon Prime. A legit úplně vždycky každých pět minut řekl nějaký cápek, nějaký kámoš toho streamera na streamu řekl, hoši, nějaký primers, any primers? Pamatujete si tu éru Twitche? Any primers? Any primers in the chat, boys? A prostě přistálo 200 primů. Kolik mám z primu? 36 korun. Ili Margarito, díky za Prime. Solvide, díky za Prime. Avix, díky za Prime. Zobáku, díky za Prime. Daverino, 2 měsíce za Prime. Glutony, díky za 2 měsíce. Paradinda, díky za Prime. To je Paradinda. Ardine, díky za Prime. A Vever, díky za 8 Prime. Děkuju, pánové. First message, aspoň má 7TV, guys. Aspoň má 7TV. For LNG though, I do looking at the gold and the item break. Tak, co se tady děje? 3 draci. Proč má T1 3 draky? Halo? A double AD kompozice. Tohle je hrozný problém a to dělal, kdo to dělal? Kdo to dělal teďka? Ta první BO série, co hrál se Snappy, co to bylo, co za tým? Genji a Billy. A Billy měli draky úplně nonstop, kámo. Na tomhle Worlds, na tomhle patchi, ty draci nejsou nerfnutí. To je tak strašně OP. Sleduj Worlds, kdokoliv, kdo umí stakovat draky a bude stakovat draky, tak vyhraje každou hru. Je to insane. Díky za pádo, kumpao. A Helško, jak to máš s tou smlouvou z Twitche? Mám 12 let starou dvoustránkovou Twitch smlouvu. Je to normálně, měli by to dát do muzea. Tu smlouvu. Každopádně potřebujeme tier 1 suby, ne Primoše, ne gifty. Tier 1 suby, potřebujeme 350 tier 1ček, 3 měsíce v kuse, aby jsme měli 70-30 smlouvu. Aby by taky měli dát už domů za už, shut the fuck, anti-bagaňa jedna. Co paním, kolik máme tier 1ček teďka? Začalo mě to házet, dokončeno 1 ze 3 sobě po sobě jdoucích měsíců. Potřebujeme tento měsíc. Minulý měsíc jsme dali 478 z 350 tier 1ček a teď potřebujeme 350. Takže těch tier 1ček, co mě minule dali lidi, ten minulý měsíc, tak si to musí teďka obnovit. Budeš full time streamer nebo svatý skvělý coachingu, to budu oznamovat brzo. The primary target is going to be Guma. Předfinále Worlds to oznámím.
Musí to obnovit. Já budu, hoši, to teď jste viděli, teď měsíc můžete vidět, jaký jsem skurvenej sellout. Já prostě musím být ještě dva měsíce skurvenej sellout. Prosím si by měl být zase September. Kdo mu to řekne? Že September byl minulý měsíc. Nebo jako bude druhý, to ne. To je blbost. One ward on the top half of the map, and then these wards here. They should have a pretty good idea of where T1 is gonna go. Bude druhý, aha. Vojta bude v prosin, říkal, že, Vojta říkal, že bude v prosinci, tak jestli to říkal Vojta. Ten cítí peníze i za, vole, oceánem. Takže to bude pravda. Ten kámo čukne. Ah, zelený dolárek. Kde je? Nejtím ho. But again, this is what I expected from T1. Push in, utilize those ultimates early. Čau, try to use that to take positioning to try to get those chunks. Tak pozor, že tenhle ten ta Soula je mega důležitá. Jak jsou na to s těma, se Summoner spellama, všichni mají Summoner spelly krom Carrie, ale nemají Arrow už. Tady to zatím vypadá docela dobře pro LNG, LNG prostě musí poukovat. Stačí pouk. Oni nemusí engageovat LNG nic, jenom poukejte přes Jace. Gala by správně vůbec neměl toho draka začínat. Tohle co dělá, tak ano, stackuje si shurikany. A dobrý flash od Gali. Zeus? Jak to, že je Zeus level 14, by the way? Je Betty? Proč je scout level 12 zase? Co se děje v té hře? Já té hře nerozumím. Proč jsou top laneři level 14? A my jdeři level 12. Ty koko, tohle byl top lane div. Hrozný top lane div. Hrozný. 0-0-0-250 CS. Top lane is useless, guys! Kolik lidí mi tady... Ty pičo! Wolfrey, tier 3, jakej bohatej koko! Ty koko! Tier 3, let's go! Sleduj, co dělá prostě Oner s Zeusem. Jedno kvéčko autetek a dá to 80% enemy AD carry. Kolik lidí mi tu brečelo, že to plen je useless, že to je nejvíc useless role a já vám říkám, vy jste tak clueless hovada, já vás nesnáším do morku kostí, vás nesnáším, počkejte si na World, kde uvidíte LPL topaře a ty vám předvedou, jak useless to plen je, vole, vy, krysy. To plen je useless role, what the fuck, Aleši Freeze, jak mám dávat carry, vole, když je to plen tak useless, botlane je 0-10, every game. Kámo, je to nejvíc broken role prostě teďka. Ty máš skurveně OP itemy, vole. Postavíš Gord Drinker, Spiro Sojin a máš 120 AD, to já potřebuji 3 itemy, abych měl 120 AD jako AD carry. A ještě k tomu máš 1200 HP a já mám 0 HP. A ještě k tomu máš, vole, 50 ability haste, tvoje spely mají 2-sekundový cooldown a autoatakem dáváš půlku HP and AD carry. Ten cápek dá jedno kvéčko a autoatak a Aphelios má ze 100% HP 20%. Kurvený topaři. UFO kontakty, díky za Primoz. Wolfrey, ještě jednou díky za ten tier 3 subík, ty vole, hovado. A Kuba, díky za 21, děkuji, pane. Poslouchej, ty kokotko. V Re-Exci donátit 50 korun českých. To plane je useless, jenom Dešaj naučil všechny na turnu. Jasně, Dešaj, zase Dešaj všechny naučil hrát, ano, ano. Brixy zase dobré. Pohoda je ten 512 kuče. Ty koko, zíky moc jeho. Máš teďka hvězdičky u svého subíka. A víš, co je super na tier 2 a tier 3, že z toho mám 70-30 rovnou. I když nemám 70-30 smlouvu. Reform domčo, díky za tier 1, pane, děkuju. Nejmín ubrčenej ADC hráč. Nejméně ubrčený IDC hráč, ano, jsem. Ostatní jsou ještě větší brečka. Souhlasím, díky Rýsty za pád, jo. Kamala, dívej se, level 16 top lane. On má 3 levely ahead, midlaneři jsou level 13, AD carry level 13.
Večer bude Forza, ano, večer hrajem Forza turnaj. On the game, the T1 have established themselves. The only saving grace for LNG right now is they have the Maokai. They have the luxury of the saplings to face check some of this vision for them. But the ale lepší je Dono, ale dobrý jibbait. Dobrý je Eros, legenda, dobrý jibbait. Vždycky je lepší dát Dono, než gifted suby. Rakan level 9, Aatrox level 16. XD! Ale mě sere, že oni nerfnuli ty botlane XP, protože víš, co se stane. Oni stejnak ty kompetitiv hráči přijdou na, to, na ten způsob, jak to abuzovat, že to není nerfnutý, ty XP. Takže AD carry je level 14. Protože v solo queue ty 3 supporty jsou tak clueless o těch expách, že prostě neví, že ti mají dávat solo XP. Jo, abys byl high level, abys byl skoro stejný level jako solo laneři. Takže v solo queue ty budeš level 11, tvůj support bude level 10 a enemy topař bude level 16. Ale v kompetitivu ty lidi to ví a ví, jak funguje rubber patching, aka prostě ty, když jsi level 9 teďka za Rakana a vyhráš jeden fight, tak budeš level 11. Ty dostaneš dva levely insta za ty asisty. Protože ty čím nižší seš level, než je průměr levelovej ve hře, tím víc ti to dává bonus expu. Momentálně Hangovi to bude dávat tak 60% bonus expu za asisty a za killy. Jo, takže tam vždycky se najde způsob, jak to abuzovat. Pozor, tohle... Close, to kdyby hitlo, tak by to bylo huge. To by bylo... Oj, jak ho zabíte? Hello? Čeho se báli teďka? Teďka bude Aero za 20 vteřin znova a když trefí něco, tak to bude GG. Ta Ashe se mi líbí, ten Kudleru. And Tarzan committed his flash. You can smell the desperation a little bit there. It was a great buffer from Owner. As soon as that flash came in, he's mashing W, gets that dismount to create. Já nevím, jestli mě bajtíte, s těma donatama bajtíte, nebo jestli... Level 17 versus level 9. Nice. Level 17 versus level 17 top laner versus level 9 support. Immense power spike, which I don't think they'll be able to get it before the Elder, but if they can stall that a little bit and play with that, I think it becomes really hard for LNG to win a fight. I don't think that crab is going to save a lot of grace for much longer, Chronicler. You're right, there's death cap coming, there's Elder in 30 seconds, the T1 can now set up for, because again, they have permanent mid priority with this lethality Varus. LNG are going to do what they can just to set up defensive vision, just to make sure level 9 Rakan proti vole level 17 top laner. They're going to fight for bot lane control to have an angle to walk into the river, but T1 already total control around the objective. I just love the observers highlighting this. They can't see anything. They don't know where anyone is. So LNG have to fight through bot, try to push in as a squad. Ty pučo, tří kilečka, výnosa, díky šepe. Pozor, teď to bude důležité. Děkuji za podporu, děkuji moc, šepe. Wolfrey, díky za 5 giftů, děkuji pane. Tohle vypadá mega dobře pro T1. Žádnej pouk, nic ještě. Oni musí poukovat, že jich musí hýzovat pouk teďka, ale tohle vypadá, že jako nic netrefuje a oni získávají moc velkou pozici T1, bez toho aniž by dostali pouk. Wolfrey, díky za těch 5 giftů, pane, děkuji moc. A reform Domčo, díky za 3 kilečka. Wolfrey, jestli chceš mě hodně podporovat, tak Dono, raději než gifty. Ale děkuji moc, pane. LNG not quite able to secure the blue buff there. Owner using one of the smite charges to get it. Gala trying to force the issue. Oni nejsou, jako teď už mají trochu poke, ale furt málo, jo, napoukovaný. Aatrox flank, tady je to zajímavé, OK. Zeus tam strašně získává pozici, hrozně moc. Jenom musí dát bacha na one shot. Ani nedostane one shot. Level 17 top laner, OK, kámo, jak balance, ale to je neskutečný, ty topaři na tom, na těch boroc. Ta role, a oni to chcou buffnout v off-sezóně, by the way, tu roli. Chápeš to? Oni to chcou ještě buffnout top lane.
A já říkám, hoši, jestli buffnete to plain, tak já rozsvapu top, jako sorry. Level 18 Aatrox proti level 9 Rakan. XD, vole. Víš, jak to je, víš, to je nereálný. Jsi to v životě neviděl, tohle. Level 18 proti level 9. Ty pičo. Jedeme, díky za 2-2-2, Dono. Díky, pane. Ne, já děkuju za Dono. Já velice děkuju za Dono. Nemusíš děkovat za stream. Co je WW. Pepa se, pozor, Pepa přišel. Pepa se, kámo, do té doby, než T1 bylo 2-0, tak Pepa se tam modlí s tím svým tiketem někde ve sklepě, vole, potí se tam. Prosím, ať už mi ten tiket vyjde, minulý 4 tikety mi projebali prostě Američani, já na to seru, ale hlavně teďka prostě T1 musí do finále Worlds, abych měl všechny ty prohry zpátky. To je W divák. To je W divák. Sel zpráva, shut the fuck up. Clearly they're going to play towards bot winning 2v2. They're going to keep blinding the Aatrox. They're going to keep doing all these things that have been working so well. Aatrox ba. Have got to adjust. Have got to show us that they have a different style that they can. Nebo tam bude Relban, okay. Ajajaj, Zeus, Aatrox. Tomáš cvičí, Tomáš byl dřív kulturista, ale teďka jeho hlavní šesti boj je zvedání škopku. Into the Ori here. We'll see if T1 wants to go with what a lot of LCK teams have been trying to do, which is the Akali counterpick. The alternative, obviously. Oriana, oni banuli Maokai místo toho Ori. Zajímavý. Ale jo, protože oni minule zabanovali Azira a v ten moment oni zabanovali Orianu, protože oni berou jako Azira jako answer do Oriany. Seškopek. Teď jeho kulturistika končí v sedmém nebi. And I will say, when we were watching a lot of the LCK playoffs together, Chronicler, it did feel like this was one of Faker's picks where he just looked so much better on, because in the LCK check. Viděli jste včera, vy jste neviděli předevčer stream 2 dny zpátky, jste neviděli, co? Já vám ukážu. So it is absolutely a comfort pick. I don't think it's as iconically his pick as it is Scouts, but this is. Dívej, jak jsem byl překvapen, když si to Mikinu sundal. Yeah, this is a 1-2 combo that LCK teams have really gravitated very heavily towards because of the wall poppy slam that you can get. Hey, tohle je dobrý, tohle je mega dobrý actually. Tohle je mega huge. To se mi líbí. To je takový ten. Ukaž to. To je takový baseballový ten Busan Soul baseballový merch. Tak co je za draft, Poppy? Azir Poppy, ajajajajajaj. To není fair zdravý body shape. Ukaž to. To vypadá mega dobře, to je takový baseballový ten. To je baseballový, kámo. Je to pěkno, ale to baseballový. Tak jdi, asi půjdu dát kafe a povalíme. Teďka doufám, že... No konečně Oriana Sejuani Renekton, konečně! Vole, LNG. Potion. Neudělám ti potion, trvá to moc dlouho. Udělej si to sám, máš tam návod a máš tam všechny ingredience. Vypadá jak syn John Marianka. Prý jsi syn Johna Marianka. Že tak vypadáš. To je tvůj vnuk? Ano. Nechte Tomáše být. Brixi, pozor. On teďka zvedá místočinek velký pupek. Pen nemám. Eliška mi ho vzala. Pík diváků 6500 nebo něco takového. Into these melee comps, into these short range comps that are forced to engage into you. Kde je Eliška, Ever? But Long has not been playing that style, and when you look over at the engage available and you see an Oriana, you kind of know that they want some. Včera jsem dostal, včera jsem nemohl usnout. Jsem byl na depresi.
they have to find some sort of hard engage pairing that is gonna really make this comp bad to play into the Renata. And I'm wondering if it's gonna be the Aatrox ban here or if they're happy with the power of their 2v2. Tak, pojďme se pět na draft. Renata. Renata je mega dobrá do toho. Nebanou Blitz ani, jim úplně jedno, že to. Renata already locked in, can't really go for any of that, so denying Gala. One of his best champions, definitely good call. I love the NAR. Hele, už cvičím měsíc a půl. Full time cvičení, že chodím 4x týdně. And it's a really good Můžem. It's one of those picks that can stay safe, that doesn't necessarily require you to play towards it as heavily, so I do think that makes sense. Varus, tak si otevřu duch, no. Tak to otevřu. Pojď si sem sednout a mluvím s něma. Já udělně použiju. Či teď mám, jsem si dal sprchu, tak mám teďkom azijský hairstyle. Musím počkat, až to uschne, pak jsem to chtěl vyfoukat, ty vlastně, ale Aleš nemá fajn, chápete to. Pojď v prdeli. Hele, já vám dám juice up, okej? Tyhle... I do feel like LNG have kind of painted themselves into jak nemáš sklinku, vole. They have no ability to really be on the front foot. Like yeah, you can kind of tak Yumi, ne? But it's pretty tough. I think you get an early McHale's, there's going to be some cleanses and things like that. No nic. No já vám dám juice, okay? Tyhle ty týmy mi draftit. Akorát já nesnáším J-stop, vole. Ale oni prostě jedou outrange comp, že je docela nice, že oni nemají jediný engage, co mají tak, jestli jdu. Mají Varus a Zero, tak J-stop outrange jdou, mají popy. To je prostě tak hezký, že tady ty týmy umí draftit, vole, jo. Tady ten T1, prostě tam lisknul Azer popy, což já úplně miluju, 1-2, protože je to flex popy. A dohromady je to strašně silný kombo, protože Poppy může gangovat 24/7 a Azir má prio, takže Poppy může tvořit hrozně moc kolem midu a s midem a po šestce se jim skrz ty ultiny, tak ona mu, že Azir mu vytvoří, tak mě běž udělat, mu vytvoří zeď a Poppy ho prostě pinne na tu zeď, jo, takže to je úplně brain dead comp. A udělali Azir Poppy, oni bez tak first whipy Orianu, jo, tady byl asi seďu Renekton tu free, jsem slyšel, kurva, oni mi to vypli ten draft teď, tak o tom nemůžu mluvit. A je hrozně pěkný, že já nevím, kdy viděl Milio, nebo jako viděl Athelios, asi 4, vlastně oni draftili na čtvrtý, takže oni asi nejspíš dali, co tam bylo, Varus na čtvrtý, OK. A prostě už ten tým je outrange, jo. Pro T1, ten tým už je outrange s Poppy, která je úplně super outrange kompu. Protože jako Poppy je dobrá v obojí, to je tak univerzální champ, to je tak OP champ. Ty vám mám něco ukážu, jak se to dělá, ty přepočty. Já dám LOL Vicky Poppy, protože se pokakáte. Ten champ je nejvíc broken champ. A já mám naštěstí dobrý Španěl, oba dva to hrajou. A proti nám je to prostě permaban. Já vám ukážu proč, vole. Okej, okay, já to předám tak. Funguje to? Udělal jsem to dobře teďkom? Vidíte tu Poppy? Kamo, koukněte se na to, jo. Kdyby to, jakýkoliv čem, kdyby ho vydali, tak se podívejte na toto, vole. 9% maximum health na Qčku, okej? Okay? A to Qčko má cooldown, pozor, fucking 4 sekundy, když to maxujete, což to obvykle nemaxujete. A prostě každých 4 sekundy tam slemujete, jo, slemujete tam za 10% maximum health. Kdyby vydali jakýhokoliv čempa, teďkom, jak vydávají nový čempy, a měl by tyhle ty jako čísla, tak je to prostě všichni, a velké nikdo si to neuvědomuje, tak jsem zpátky. Ale to je hodně důležité, já jsem to neviděl, to je jako matchup, no, to by, lidi to berou jako counter matchup. Ale on stejně vyhrává Orianna, protože Orianna je prostě broken, ale to je hodně důležité, tak je dát ball, vždycky si securnout level 1 a si koukají nějaký hitmi dary. Vy byste to měli vědět, protože vy jste se to měli učit sami, jo. Ale že se díváte na to, co dělají ty nejlepší hráči, ale vždycky je hrozně důležité securnout ten ball, tady té midlinky, aby mohla Orianna hnedka tradit s Azirem. Do začátku. A některý tým je chodí prostě ve dvou nebo ve třech, aby to securely ten ball. Že se snaží vytlačit tu Orianu třeba nebo tak. A většinou teda ten Azir musí jet Hail of Blades. Aby tuhle tu linku vůbec zvládal.
whatever his heart desires. Protože když nejde Halo Blade, tak je to těžký. No a to vidíte, ale je to volatilné. No a k tomu draftu, to jsem se chtěl vrátit, jo. Bylo prostě hezký, že oni piknou off nás milion, což se nějak vracelo do mety. My jsme to trošku... Tak, to mám deflexible. And he really knows how to get the maximum advantage out of these lanes. Yeah, during the to ničím, to zamíchám, ne? Už to zamíchaný. You were playing down a bet against team. To potřebuji zamíchat víc. Tak, dám mám sustained damage. Neither side has that much. Tak, right now, dám vám, toho méně vzdáného, hnusnějšího. What the fuck? Tak to je GG. Owner plays it out perfectly, gets the aggro back on the target. And he's gonna get the blue. Získal tento Poppy champion, by the way. Poppy champion. Ty řekl, proč jsem měl včera depku, jo? Nemohl jsem usnout. Budu to říkat, nebudu to říkat. Je to zamíchaný. Tarzan having a rough series. Owner gets right in his face. And leaves no question about who the better jungler is today. And this is coming from the guy that was the big underperformer on the roster. Eliška řekla, že si založila Tinder a že ten Tinder má jeden den a už má 100 plus lajků. Za jeden den. Vejno, díky za Prime. Tahle hra je hrozně. And now it's a disaster. The lane is I don't know if Zeus is going to get his back, but the lane is pushing into Zeus. Tarzan doesn't have flash. We'll be able to, at the very least, clear his own jungle, but he's going to be substantially behind here, right from the get-go. To je normální, že prostě holky si založí Tinder a mají prostě během jednoho dne, půl dne, mají 100 lajků. Já to mám tak 2 týdny a mám tam 15 lajků, by the way. Já jsem asi prostě monster hnusný. Then you both committed flash and get absolutely nothing into a bad wave state. And now Zeus is going to play crazy aggressive here, knowing he has that. A pak mi ukazovala tyhle nějaký fotky nějakých těch frajerů, co tam jsou. Si donátit 50 korun českých. Moje ego šlo velice dolů. Jsem si všimnul až potom, že je to Eliška. Tak jsem z toho měl depku. Nemohl jsem usnout. Was scout in the mid lane, but that's gonna collapse if both bot and top have priority. Prostě cápci tam jsou normálně mají, vole, jak kdyby si vytvořili postavu v Dark Souls na maxovaný luk, vole, 10 z 10. Každý tam má, vole, Ferrari, vole, six pack a já jenom, OK, no, tak asi, dobrý. But once your cooldowns are cool, you don't have that available. And especially if the Poppy can find an angle into the wall, you're not going to be able to withstand. Dobrý flash, kámo, krásný. Je vidět, že tu Poppy má nahranou. Honor Poppy je fakt jako něco, co hráli hodně týman v Koreji. Azir Poppy. A je to vidět, no, je to vidět. Je tam trochu vidět i ten mental edge, jakože jungle mental edge, no, hodně. Ne, trochu, hodně. Be fine for now. LNG holding on in the 3v3, getting pressure here as well. A positive sign for their bot lane, but owner might have spawned. Taky hrozně OP. No hex flash coming through just yet. And Ngala and Hung both with flashes available. Not gonna run the risk. Baker dodges the shockwave. Scout had 6 advantage, but he immediately is unable to find purchase with it. Well, and Scout knew as soon as Faker dodges that he has to retreat because Faker was about to hit 6 and if he stays up trading. Kdo z nich má challenger? Jo, no. He's likely gonna be dead. So T1 gonna use the mid prio. Come down towards the dragon. It's still a big CS advantage for Scout. We haven't really gotten to watch that, but Scout doing a really good job by far. No, vadí mě to bavit se o takových věcech, protože proto jsem z toho byl jako měl nepříjemnou feeling, jo, protože ona mi to řekla prostě to a je, prostě nevím, no. Uděláš mi vajíčka? Mám hlad.
is that lead going to be enough with how aggressive T1's playing this early game? A nebo pojď si s něma povídat, jestli udělám jídlo. There's no easy pairing. He doesn't have the Rakan, he doesn't have the Wukong, he doesn't have that guaranteed go button that is going to place that ball for him in a fight onto the back line, and that's really what you want. You want that access onto Guma. Dovez Uršulu. Já nechci Uršulu tahat sem do bytu, protože ona to, ona je takový autista trochu a ona si dlouho zvyká na nový prostředí. A než si zvykla u mamky na prostředí, tak jí to trvalo půl roku. A ještě Uršula je taková hrozně nemazlivá kočka. Hrozně. Ona prostě... Ona se nechce mazlit. Ona se někdy jako chce pohladit a tak, tak přijde a dostane dvakrát prostě pohladí a pak odejde. Uršula je moje kočka. Nebo naše kočka. Já nevím, jestli bys to pamatovala tady v tom bytě. Then it does not matter in the face of T1. The one big difference though with this series compared to the previous ones is that Gala isn't being set behind early. He has actually been able to remain in a good position. The early Kuka kočku, no nemám ji tady, ale mám ji vocenou, tak to můžu potom pokře ukázat. Pojď bys muset to krapet se musíme koukat na tu gamesku. It does mean at the very least that LNG should have a better opportunity once we get to the mid game to utilize the power of their AD carry. And it is showcasing the power of Emilio, right? In that 2v2, obviously a lot stronger than the Blitz or the Rakan. And it's going to allow Gala to be way more aggressive, right? You get the additional range with the W, you speed from the E, and you have that cleanse that is so valuable that is going to be there with the ulti to be able to answer what Karrion is going to do. And it's also allowed Gala to play Ghost when generally against Renata you always have to play six. Měl bychom jít na pivo a bez Zero Hero, ale on má ten survive. Oh, so close, ale Azir coming. Fucker, level 6 Guma. Oh my boy, ha je, co? Co? Slash boss? Slash boss, co se stalo s Turetou? Jako je mrtvej, ale slash boss, ona resetla agro. Ghost je balanced. Slash boss. Slash boss. Slash boss. Kamo, počkej, až uvidíš replay. To bylo zabugovaný, 100%. Tureta má agro, protože Renata zaultila. Pod Turetou. A oni, Gala hitoval Henga a kvůli tomu dostal agro. A pak potom, když skončila, a dívej, sleduj. A Kerry je level 5, jo, on pak dostane level 6. A teď prostě sleduj. OK, dostal 6, OK. Nevím, proč nezabil tu Sedgeu ten fake, ale nevím. Jo, a sleduj. A teď začne agro. Agro. And with the heal, Kong and Gala's path towards the top side, and dodge over, even with the flash, doesn't get the wall knock into Gala. Doesn't get the wall knock, and critically, his Q miss, and that's what he really got out of the image here. You can see, you know, proccing that little deal over there from Gala. Ona přestala fungovat, ne, to bylo buglí, ne. Being able to kite it out, and then the dissonance from Scout gives the additional move speed to really be able to get out of there, so frustrating for T1. And it's a very slight lead, but it is that spark of hope, as you said, Drake, goes for LNG for what feels like the first time. Oh, as we might have to do that. Still extra. What a finding the lineup, finding the angle, instant damage coming through from Valios. They can get the root as well, if they can find the mark. But nice counter punch coming in from Guma, using the ult to stop the play in its tracks. Gala continuing to step up. Desperate to get a little bit more here, but has to be careful. Oh, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Ah, Guma, Varus. Ah. 2v3, kamo, ale jak věděl ten limit, já jsem si myslel, že to, jako, že to nemůže vyhrát. Ale prostě měl letal tempo a věděl limit. A spely zase měl, no. Měl flash a měl bailout. Jo, jo, ale... Ty vole, byl dobrý. Tak to je dobrý, protože Aphelios nemá žádný šanc. On když ho zabije Aphelios. Kamo, jak je Phase Rush broken, no? On prostě flash nežel. A bailout. Jo, jo. To nebylo jen o limit, tak ona jde dělat, když prostě prohraje tu jednu jednu. Tak prostě plešně a to zabije Aphelios a jednu. Tarzan is sniffing, but it's
gonna be too little, it's gonna be too late, so it's about the fight if it's about anything. Tak jeden kill, to nevadí. Takže si veme dva plátny. Všechny LG a tým se dělají. Tak prostě, aby to měli spíš cooldown. No jo, ale když jsem úplně zapomněl, že jsem nedával pozor, jsem tak byl trošku jako rozrušený z toho předtím, co jsme brali téma. Zeus má Jace hoří. Zeus Jace je jeho signature pick a ten cápek je už 30 CS up a teďka vzal dva pláty na topu. To je GG. Ale víš, co se mi líbí? Konečně LNG hraje ten LPL style, se dostávají na piču. Ano, tohle je hrozně špatný, co dělají. Ale konečně prostě flipujou a jsou agresivní. Prostě oni hráli dvě hry a dvě hry bylo 0 killů, poslouchejme, 0 killů, za 20 minut 0 killů. A hráli makro a nehráli zů. A oni prostě potřebují hrát zů, aby jako měli šanci proti tývám, jinak prohrajou. Tomáš není slyšený mě, to se asi budu dělat ty bajíčky. No ale ty vaje prostě... Renata je tak OP z Azirému čího. Tohle by nikdy nedávali, protože Renata pokud má ulti, no nemá ulti, má ulti. Asi. Co vám mám říkat, ale říkejte mi král jetlagu, tak protože myslím, že jsem si fixnul jetlag během dvou dnů. Nazdar Artixi. I mean, they were down there, and they knew that their opponent saw that coming for, I want to say 30 plus seconds. There was a lot of time to play. You cannot be that slow against a team this good. You have to respect their ability to react. And T1 now, two dragons up, 2,000 gold in the lead, and it's a hashtag soul that is on the table here. Mnohem lepší, i když se třeba podíváš na levej team comp, a když se díváš jenom na levej team comp, tak se ti prostě líbí. To je to mega jako front to back, to silnýma hyper carryčkama. Tak problém je, že je to front to back, že jo, a T1 má prostě outlane. Takže prostě když to bude dead even, anebo, no, když to bude dead even, anebo nedej bože, když ty T1 jsou ahead, tak kolem všech objektivů budou hrozně trpět LNG, kolem draků. Tahle hra bude Drake game. Vole. Baker keeping this one going. Training overall not a bad deal. Again, scout the most fed member of the team. Both sides will walk away with their lives. Já nevím, jak to mám dělat, si víc nahlas nebo nešeptej. Já mám draku, kdokoliv dostakuje draky. Já mám třeba pocit, že Aleš křičí příliš. Protože jsem, já si uvědomuji, jak daleko jsem. A musím, já když jsem daleko, tak to je směrový mikrofon. A ty k tomu musíš být hrozně blízko, aby to se posnímal, víš. Takže já musím křičet, aby mě slyšeli. A co by měli dělat teda LNG je fightit každý objektiv teďkom, pokud můžou. Než se dostanou na prostě 2-3 itemy Jace a Varus. Tak je to GG. Neviděl jsem tweet od Karziho, já jsem teď moc nesledoval to trénit. On udělal ten emote statiku, pak šicí, že jde do pana take a pak sorry no ahu, ale vemu si tweet, že job, snad najdeš spot v medlines. No, uvidíte, uvidíte. Uvidíte. Já jsem to možná zakřík, já jsem řekl, že jsem král jetlagu a teď jsem unavený. Ještě dáme si power up, aniž mě to nezabije. Jsem nějaký rozbitej. Charizon has been on the back foot. Right from the get-go, allowing Zeus to play basically an isolated 1v1 with Jace. He's always gonna win in the darkness, coming through the pushback on the sand to the sky. Jover, T1, T1 daddy. Jsme skrimovali T1 by the way, guys. Nebudu říkat, jak to dopadlo, ale dopadlo to dobře. Ale měli asi špatný den. Faker se mi poklonil v gymu. Normálně jsem byl v gymu, Faker přišel do gymu, byl tam Guma a Faker. Ne takhle s rukama, ale oni se zdraví vždycky takhle, jo. Takže takovou poklonu, když jako dávají respekt nebo tak, oni skrz, tahle hra je hrozně over by the way. Skrz toho oni respektují jako staršího a tak, takže vždycky jako kdyby staršímu se poklení, tak se mi poklonil Faker. Takže pogísky sbíráme, hoši.
No, a jak to měli třeba? Ale pak ať nikam nechodí, jestli to bude over, já budu mít to vidlo za 2 minuty, ale pak budeme, dáme nějaký Q&A stream. Q&A stream? No prosím, dáme, budou dotazy. Okay. Tak budeme půl kamera, dva lidi, bude to možnost se zeptat tady. Poppy champion, guys, Poppy champion, vole. Viděl, co udělala? Jak je tohleto bro... balance. But even with that fact that Faker goes down, normálně whatever. I feel like has this happened every single game, like free Drakes? This early on is Tarzan. Vlastně si o mě, sorry. Renata Účko, oh můj bože, Keria, have my babies. Have my babies, Keria. Jesus fucking Christ, jaký stomp. To je neskutečný, to ještě vyhaní tyhle. Vlastně ne, musí jenom stopovat base a jdou midem. Ani nestopou base se rovná to. Ty kokot, ty van jsou najetý jak kokot. Musí do finále, frajeři, musí do finále. Tatínku daddy, Faker daddy, chceme ten titul. Fuck LPL, super masy. Skurvený, my jsme měli jenom toho Oscara, jo, a Oscar je dobrý. Myslím, že Oscar je teď po mě lepší to pas tam v lesku. Nový fight kill je tam právě, ty vole, 3v5, to je kurva, který na tam, ten úhel toho účka, jak tam zandal. Keria prostě, no a nás hrozně koplo do zadku, že jsme neměli jako botlane, která hrála všechno, no. Jsme byli velmi close-minded na to, co chceme hrát. Jsme nehráli Caitlyn, Caitlyn jsme nehráli. Hráli jsme hodně těch champů. Nějak jsme aspoň přivedli zpátky do mety a Fele z Emilio. Ale, jo. Poši, víte, jich pomůjete. Já bych měl dát pozor na chat. To doufám, že ty LNG hráli tak strašně posraně ty první dvě hry. Máš tam dojít messages tady. Mám. No ale LNG třeba jsou špatní podle mýho. Těch LPL týmů máš ty... Byli je dobrý, no. Vejbo jsou shit, ty jsme měli porazit, kurva. Hrát jsme mole choukli draft 2 a 3. Kdyby jsme měli tak insane drafty jak game 1, tak jsme vyhráli. But this is a problem. Right now as LNG, you have a losing side lane, which you want to just try and force at advantageous form. To řešili na Twitteru, myslím si, že to všichni vidí, proč a jak to dopadlo. You have no engage. Owner goes in, and he goes right back out. Teď se nám do draftu hodně, ale když hráči něco chcou, tak je nechám to piknout. Dávám jim tu důvěru v to, že když něco fakt jako chcou hrát, tak... Tarzan stepping forward, frontlining, the handshake pulls them back to Baron. Tahle hra je tak dober, to je krása. Tak, mluv nahlas Ragey, ok, budu muset křičet. Jdu něco přečíst, spamovali jste tady hodně. A popravdě jsem nedával pozor na to. Jsem trošku stun locknutý. Všimáte si, jak to dává ty ultiny, no, ten Keria. Je pěkný, takhle vidíte moji myš, no. Tohle byla spíš taková jako... Forever Woods. Ale to je prostě díky tomu, že tady Mr. JC, no. 4-0 JC, no, Zeus, 3 itemy teďko. Uf, hoši, teď něco uvidíte. Tak hra u T1 je úplně luxus. Tak, počkej, 28 nových message. Hele, vždycky to záleží na momentu, že jo? Ta Hiva dělá drafty pro bot, většinou. During summer and he was the draft bot lane draft coach. Vždycky mám já final slovo, že jo.
A záleží to na momentu, když mi říš, že je to dobrý pick a uhrál to takto, tak, tak je to v pohodě, ale ten prostě, třeba ten Alistar incident, to je prostě blbý v tom, že my jsme úplně zapomněli na Kate Lux. A nevěděli jsme, že to hrajou, neměli jsme to vyskautěný, že to hrajou. A když pikli Kate, tak jsme věděli, že můžou jít Kate Lux, můžou jít Kate Heimerdinger, můžou jít cokoliv. Tak, tady něco řeší? Ne, hňupé. Tak to, tak, Baker je Gucci, není Gucci, je Gucci. Ty Kerry, a ty jsi bůh, have my babies, jo! A koukněte na toho Jace. A Zeus to hraje hodně na sebe, solo, XP, dával co jsem chtěl říct, jo, hnedka jak dával TP na top, aby vzal vlnu a tak a hrál pro sebe, tak LPL hnedka forsou všichni LPL tým, hnedka TP behind, hnedka forsou fight a tak. A, ale ty vole, kolik si toho děláš, dej mi taky trochu. Pět vajíček. No. Má kvéčko zase. Bum. Čus. No co jsem chtěl říct, jo, ohledně toho Alistar piku. No že jsme byli už fakt, ze 4-5 jsme byli, 4-5 jsme byli fakt už. A já jsem jim říkal, že jsem OK, jestli si piknou Blitze nebo Pajka. Ale že to nechávám na nich a prostě se last sekundu rozhodl, aniž by o tom mluvil, tak se rozhodl loknout Alistara, no. Ale ten Alistar je. Tak hraje to dobře, vole. A Kerry to hraje špatně, 0-0-4, vole. Kerry hraje taky dobře. Oni prostě alokujou hrozně moc resources do Jace, kouměte se na to, 280 CS. No. Vidíte, že Varus a Azir mají menší farmu než nalevo, protože prostě Azir a Varus jsou perma u sebe a kolektí tu farmu dohromady. Hele, ale toho ty vole, tahle ta hextech s Jacem, uf, nebo jako s outrange kompem, uf, hoši, to je Joe, look, prostě Jace a bum, spreaduje se to na 3, uf, uf. Ale ten Alipik nebyl špatný, jako kdyby, ono se to dá uhrát, jo, ale tam hrozně moc lidí nechápe to, že třeba jako naše arečko ztratí dvě poušny level 1, protože jde pro miniona, který není jeho, tak pak je ta linka docela jako těžká už, že jo, když ztratí dva poušny předtím, než krašne vlna pomalu, nebo jako prostě level 1. To je, vole, Jace! And from downtown! BOOM! Já jsem vám to říkal, hoši. Počkejte si na tři itemy na Jaceovi, nedá se to hrát. BOOM! Ale nebudu říkat nic, nebudu líkovat nic. Tak. Bath top lane! Je taky broken, bro. Bath top lane! GG, T1. Jak je to, oni to losujou, nebo jaké je ten bracket, koho budou mít T1? Au. Oni spamujou na mě hrozně rychle, to nestíhám. No, a Vejbu má koho? Takže bude, nejspíš byli versus JDG. Hopefully T1. Ale jestli T1 vyhraje proti JDG, tak podle mě vyhraje proti B. Jo, samozřejmě. Je šťastný, protože ví, že hrál po piči dobře. Hrál mega dobře.